Ona je základní surovina, úplně strategická ke všemu. V posledních letech nabyla celkem jasně rozměru, o kterých asi před 20 lety, 50 lety nikdo neuvažoval. Bo nejvíc potřebovává do třeba chemický průmysl. Jsou to záležitosti, které souvisí se zpracováním, s chlazením, samozřejmě s nějakým ředěním, včetně chlazení jaderných elektráren. Tak je to obrovský objem vody, který prostě musíme dodat, musí být v tom technologickém procesu zajištěný a tohle funguje jak v tom průmyslu samozřejmě, tak třeba například při živočišné výrobě máme vysoký požadavek na objem spotřebované vody a lidé začínají chápat, že vzhůru je třeba šetřit. Donutilo je k tomu ekonomika, ne nějaké ekologické chování, ale poslední dobu ta příroda pomáhá i tomu, že i ekologické chování. Takže dobrý den, zdravím vás z našeho studia, kde sedíme spolu s autorem projektu Pravda o vodě, panem Radkem Novotným. Dobrý den. Dobrý den. Pane Novotný, můžeme si na začátku říci, jakou má voda strategickou hodnotu pro Českou republiku a pro naši společnost obecně? Tak já myslím, že voda má strategickou hodnotu nejenom pro Českou republiku a pro občany, ona je základní surovina, úplně strategická ke všemu, jakékoliv ekonomice. Ale ona se netýká jenom ekonomiky, ona se týká životního prostředí, obrany státu, samozřejmě nějakého sociálního smíru. A pokud se podíváme na to, co se děje v rámci celého světa z pohledu vody, tak vidíme, že vlastně z celého objemu vody, který je na Zemi kvůli k dispozici, jsou pitná voda, je pitná voda jenom v rozsahu 3%. A Česká republika funguje jako nějaká taková střecha Evropy, kde nemáme žádné moře, velké prostory pro zadržení vody a spoustu vody, která k nám přichází klasickým způsobem z dešťů, tak velmi rychle odtéká. Takže ta problematika nebo vůbec jako logika fungování správy vody a nakládání s vodou v posledních letech nabyla celkem jasně rozměru, o kterých asi před 20 lety, 50 lety nikdo neuvažoval, protože se v podstatě stává, změní se klima a přicházejí problémy s obsahem, s objemem vody, kterou jsme schopni z povrchových vod zadržet a současně klesají zásoby podzemních vod, kdy v České republice je podzemní voda hodně využívána k zásobování obyvatel vodou a samozřejmě pozor pro průmysl a zemědělství. Teď mluvíte o průmyslu a zemědělství. Pojďme si tedy říci, vlastně, pokud budeme využívat vodu, jak je na ní závislá třeba průmysl? Jak moc je závislý průmysl na vodě? Tak asi jedním z největším jako subjektem nebo nejvíc spotřebovává vodu třeba chemický průmysl. V rámci normálních výrobních procesů, ať už se to nebo automobilový průmysl. Jsou to záležitosti, které souvisí se zpracováním, s chlazením, samozřejmě s nějakým ředěním, na nějaké koncentrace, které potřebují v rámci výrobních postupů jednotlivé dané obory. A tam je včetně chlazení jaderných elektráren a podobně. Takže co se týká objemu vody, která touhletou formou je využívána a potom nějakou následnou cestou se zase zpátky do té přírody vrací, tak je to obrovský objem vody, který prostě musíme dodat, musí být v tom technologickém procesu zajištěný a tohle funguje jak v tom průmyslu samozřejmě, tak třeba například při živočišné výrobě nebo záležitost, která hlavně v Americe, teďka když to řeknu úplně na tom největším kontrastu, je to u té zemědělské výroby, kde pro vlastně na to, aby uživili masokombináty, tak potřebují pícniny a pícniny potřebují vodu. Takže ona ta logika samozřejmě funguje v menším i u nás, ale tohle to jsou dvě odvětví, které jednoznačně tu vodu spotřebovají nejvíc. Není to tak, že by občan jako člověk sám o sobě byl ten, kdo tu vodu jako kdyby vyčerpává nejvíc z té přírody. Mm-hmm. Takže je to průmysl, je to i zemědělství. Ano. Takže to jsou dvě strategické oblasti. Pak třetí je asi tady... Samozřejmě lidská činnost, klasické, pozor, i samozřejmě služby. Jo? Když vezmete jakýkoliv domov důchodců, objem vody, který spotřebuje jenom na to, že udržují lidé v nějakém, řeknu, ve sociálním stavu, kdy je to, odpovídá to hygienickým normám. Samozřejmě naše hygienické normy v rámci Evropy, západní Evropy, jsou jiné, než jsou třeba na východě, ale
tím, že máme ty normy tak vysoko, tak i my vlastně máme vysoký požadavek na objem spotřebované vody v České republice. Od roku 1993 do dnešního doby klesal z nějakých 170 litrů na osobu den na nějakých 85 litrů na osobu den. Je to dané samozřejmě růstem cen vody, kdy lidé začínají chápat, že s vodou je třeba šetřit. Donutilo je k tomu ekonomika, ne nějaké ekologické chování, ale poslední dobou ta příroda pomáhá i tomu, že i ekologické chování. Jak dlouho vydrží člověk bez vody? Jako takový základ se říká 3 dny, ale abyste přežil, tak se dá vydržet třeba 5-7 dnů. Takže řekněme, že pro nás jako Českou republiku je to naprosto strategická surovina, bez které se v podstatě nedá dělat vůbec nic. Dívejte, krásně tohle to řekli lidé z Izraele, kteří mají takovou citát, a ten já používám často, voda je tím, čím je krev pro člověka. Jo, pro stát, tím, čím je krev pro člověka. Já si myslím, že to přesně sedí, protože tím, jak ona vlastně pumpuje se v jednotlivých odvětvích, kdybychom se na to podívali z výšky, z trošku z nadhledu, tak ta voda vlastně je úplně ve všem. Jo, jdete do restaurace, jdete prostě do nemocnice, jdete na úřad, jdete domů. Leckdy narážím na to, že někdo řekne, podívejte, mě problematika vodovodu a kanalizaci nezajímá, já mám studnu. A na to já vesměs reaguju tím, že říkám, a chodíte do restaurace, pijete pivo? Když už teda jako se snažím a vidím, že ten člověk třeba psal rozumné věci nebo odpovídal na jiné věci rozumně. A on řekl, samozřejmě. A říkám, myslíte, že v tom voda není? A dost lidí už dneska říká, aha, dívejte to, já jsem si vůbec neuvědomil. Samozřejmě používají vodu zaplatí v tom, že si koupí výrobek, který byl vyrobený v průmyslu, Ano. který zase tu vodu použil. Takže každopádně cena vody, i když má vlastní studnu, tak to asi vysvětlujete, že On si pomůže ovlivňuje doma, v všechno. rámci té spotřeby doma, že je to ano, ale je ta voda, protože je prostě právě v každém produktu, který vlastně kolem nás běží a ležíte v nemocnici, platíte sociální služby, platíte zdravotní pojištění a za to, že v té nemocnici můžete ležet, ale ta nemocnice taky odebírá pere prádlo a podobně, jo, i na ty operace a tak dále. To znamená, ta voda je opravdu úplně všude. Lidé, ten přesah té vody nemůže, nebo tak, hodně se ten pohled jak kdyby zostří nebo přibližuje jenom té ceně vody, protože to je to, co každého člověka v tu chvíli, kdy mu ta složenka přijde, jako napadne a řekne si, kurník, zase to vzrostlo, nebo se o tom mluví, protože je to teďka populární téma. Ale já myslím, že ta voda má daleko větší přesah, ona je prostě všeobjemná, když to mu řeknu tak, bez ní by ten život tady nebyl na té planetě a bez ještě k tomu pitná voda nebo sladká voda, která se dá nějakou formou rozumně upravovat u nás tady v Evropě, tak je prostě základ úplně všeho. Buněčná struktura, když začneme úplně jednoduše, obsahuje vodu. Všechno. 70% člověka dospělého je voda. U kojence je to 90% nebo u těch malých dětí. Takže můžeme se bavit o tom, jak to funguje. Jestli trošku jste někdy slyšel slovo jméno Emoto, tak voda je schopná předávat informace, ona v podstatě je živá, ona reaguje na slova, o kterých mluvíme, ona budete schopni vyfotit v rámci krystalů, které tvoří, když se zmrazí a podobně, je Pojďme to tohle zajímavé. nechat na nějaký další úsek a řekněme tedy, kdybychom to shrnuli, řekněme, ta voda je prostě velice strategická surovina Jednoznačně. a za chvíli si řekneme něco více o cenách vody. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění
a situaci sborů v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.